Přátelé, máme tady Gapu, právě proběhla tiskovka. Ahoj, jak se máš? Ahoj, zdraví tě Gapa, takže se mám suprově, teďka právě skončila tiskovka, ale jenom škoda, že můj soupeř nedorazil, asi se pokakal a doufám, že dorazí na zápas. Myslíš, že když se soupeř bál podle tvých slov přijít, že přijde do zápasu, že přijde na zápas? Teď jako fakt spochybňuju, ale tak čekám těch 30 na 70, že těch 30%, že fakt asi nedorazí. Jo, 30% šance. Obráceně. 70% že nedorazí. 70%. Takže nadpoloviční šance, že nepřijde. Ano. Co budeš vlastně dělat, když ti nedorazí soupeř? Tak doufám, že mi tam někoho hodí. Jestli mi nepřijde soupeř, tak určitě zajedu až za ním. Co bylo v tvojí přípravě nejtěžší? Byl to jídelníček, nabíral si, schazoval si, jak to probíhalo? Jako můj nejtěžší jakoby trénink je ta fyzička. Mhm. Aby jako se přiznal. A hlavně ten postoj, to je důležitý. To znamená a to vystartování. Rozkročení. Rozkročení a zvednutí. Mohl bys nám ukázat jenom aspoň částečně, jak by to vypadalo? Až budeme tam, tak tam se nechte překvapit. Jaká je tvoje nejsilnější stránka a co je tvojí slabinou? Takže moje nejslabší stránka je asi, jak říkám, ta fyzička. A moje nejsilnější stránka je moje síla. Diego právě říkal v Biforu, že si ho nadzvednul jak nic, to mě dost překvapilo. Ano, prostě říkám, co za tím je za tou sílou? Vitaminky. Každý den? Ano, dvakrát denně. A kolik pro diváky, mohl bys říct, kolik se má co dávat? Ale jednou ráno a pak podvečer. Šumivý tabletky. Byla to velmi záživná, energická tiskovka. Většinou si závěrečné, si druhé bývají trošku slabší, komornější takové. A ta dnešní byla závalná, energická, moc se bavil, utekl to jako voda, takže jsme spokojeni za to. Na jaký zápas se těšíš nejvíc? Kdo je tvůj favorit? Tak má favoritka je samozřejmě Denča, moje láska, to nemůžu opomenout a musím zmínit jako první. Na to mi záleží hrozně. Trénovali jsme spolu, nějakým způsobem jsem se podílel na té přípravě. Snažil jsem se jí předat nějaké ty svoje zkušenosti a udělala všechno pro to, aby vyhrála. Takže doufám, že jí to vyjde, moc to přeju a moc to doufám. Ale když toto pominu, když se budu dívat čistě tím promoterským pohledu, tak hlavní zápas Aleš Bejr a Jaromír Soukup. Je to vyhrocený souboj po dnešku. Aleš Bejr vytáhl osobní věci pod pásovky. Jaromíra se to dotklo, bylo to vidět z jeho reakce. A když nezbývá než doufat, že to pan Soukup zvrátí, nebo že mu to vrátí jako v ringu. Myslíš, že bude hrát boxerská historie Jaromíra Soukupa nějakou roli v tomto zápase, nebo naopak agresivita Aleše Bejra zvítězí? To je právě otázka. Jako roli to hraje určitě. Je zkušenější, s tím jsme do toho zápasu všichni šli, že on je ten boxer, kvůli kterého jsou ty pravidla tak nastavená a který má být techničtější a zkušenější. Ale samozřejmě, a opět všichni s tím do toho šli, včetně Jaromíra Soukupa, je ten silnější, agresivnější, výbušnější, tak uvidíme, co v tom zápase bude platit. Bude se to hlavně taky odvíjet do toho, jak dlouhý ten zápas bude. Čím déle, myslím si, že bude trvat, tak by měla mít převahu ta technika a zkušenosti. Pokud má Soukup na toho kondici. To jsou všechno otázníky, které se vyjasní během gala večera. Přátelé, máme tady Nikol. Ahoj Nikol. Ahoj, doufám, že dneska nesmrdím moc, mám na sobě bohužel nějaký energy drink, tak myslím, že lepší než ty hovna minule. Jak se na tebe dostal ten energy drink? Tak žralok ho na mě vylil, že ano. Jak to probíhalo? Proč se to stalo? Protože máme mezi sebou nějaký spor, protože se projevil jako konfident, tak jako už naznačil Mikulášek a musím mu dát za pravdu, což znamená v překladu práskač. O co jde v tom sporu? No, to si necháme ještě asi jakoby nějaký eso v rukávu, ale všechno se určitě dozvíte, ale ještě není vhodný čas. Ale prostě je to grázl a teďkom se zachoval jako největší von spodina, ne, že já jsem spodina, jako on mě chtěl říkat a teď najednou mi nadává do špín a kurev. Ještě se vraťme k minulý tiskovce, jakou to mělo dohru, to, co se stalo? Jo, myslíte ten můj výkalovej útok? Přesně, no tak budu samozřejmě za to postihovaná nějak finančně, což chápu, že jo, přeci jenom uklizečky. Tady v číslech by to znamenalo kolik peněz? Takový drobný, nic moc, to ale znamená? Přeci nějaká kompenzace, no drobný, prostě pár tisíc, že jo, to, pro někoho jsou to drobný, pro mě třeba, že jo, jako nejsou to žádný 100 000 nebo tak. Bylo tam něco, co tě překvapilo, nebo co jsi nečekal? No, nečekal jsem, že se žralok opře do Nikol Lauberový.
To jsem nečekal, myslel jsem, že se víc bude věnovat Vaškovi Mikuláškovi, docela mě to překvapilo, no. Pojďme se vrátit k tomu tvýmu zápasu se soupeřem, s Králem. Viděl jsem, že jste se na Biforu do sebe dost pustili. Co byl ten hlavní spouštěč? Hlavní spouštěč byl jeho obličej. Ty ses do kleše dostal takovým záhadným způsobem, jak to vůbec vzniklo? No tak, on říká, že jsem se sem prokouřil, určitě jsem se sem neprokouřil, to, že jsem bujnej a výbušnej a jdu si za tím svým cílem, který vždycky chci, tak mi dal prostě takový náboj se sem dostat, že jo, protože jsem to tam hodně disoval nahoře na balkoně, dostal jsem tu šanci a využil jsem ji. Jak jsi se připravil na zápas, který bude už teďka 27. Hele, nějak moc bych moji přípravu nerozebíral. Sám asi víš, co stihneš během jednoho měsíce, ale ve mně to je, je to v genech, takže... Máme tady mistra kroku, je po tiskové konferenci. Co se ti líbilo nejvíc? Bylo něco, co tě překvapilo? Vybůzny. Ještě něco, co by se nám chtěl sdělit? Hele, nevím, tak jako líbilo se mi tady, no. Pohodička, no. Nevím, co mě překvapilo, asi nic, ale tady mě asi nic nepřekvapí, jo. V životě, jo. Mě už toho překvapilo hodně, takže já jsem silný, takže asi nic, no. Co ti nejvíc v životě překvapilo? Nejvíc, co mě překvapilo, jo. Tyva, je těžko říct, hele. Jako myslíš, jakoby z dobrý stránky, ze špatný stránky. Klidně sobou. Sobou, jo. Já asi ze špatný, že mi umřel brácha při autonehodě, jo. A z tý dobrý, jo, že mám dceru zdravou. Jaká je tvoje strategie do zápasu? Respektive budeš to držet spíš na zemi, nebo půjdeš v postoji? Co je tvoje taktika? Ale 100% postoj, jo, to je prostě moje silná stránka, ale nechci tady jakoby zmiňovat nějak jakoby taktiky, jak ho chci udělat, nebo tohle z toho. Každopádně se můžete těšit na zápas, jo, a bomby lítat, no. V Biforu byla vidět velká agresivita, jak z tvojí strany, tak ze všech čtyř stran. Bude to takhle probíhat i v zápase, nebo bude větší strategie do zápasu? Ale 100% zápasník má vždycky úboje přemýšlet, jo, takže bez myšlenkově tam určitě nejdu, jo, takže nějakou strategii mám a uvidíme, co se stane. No. Co uděláš, pokud vyhraješ? Co udělám, pokud vyhraju? Půjdu to kurva oslavit, do prdele šit. Ty jasný, bebe. Dva kola, jo, tě odpoju, ty bůzno, odpoju tě na dva kola a já jdu, jo. Ahoj, právě proběhla tiskovka, jak se ti líbila, bylo něco, co tě překvapilo od soupeře? Hele, ani ne, bylo to furt stejně jak minule, akorát to tam nesmrdilo od hoven, bylo to skvělý. Takže lepší tiskovka než minule. Jo, jo, rozhodně. Jaká bude tvoje strategie? Vím, že máš za sebou boxerskou a zápasnickou historii, budeš to držet v postoji? Hele, budu se snažit, ale trénoval jsem teď prostě 3 měsíce v kuse i grappling, wrestling, takže je mi to jedno asi, ale budu se snažit to držet v postoji, cítím se tam líp. Co bylo pro tebe nejtěžší v přípravě? Hele, asi to prostě každodenně trénovat, no. Člověk nemá prostě ani čas na pauzu, nic, od pondělí do pátku jsem měl, už ty čtvrtky už pro mě byly fakt těžký a regenerovat prostě, jako bylo to těžký, no, nestíhal jsem.